Tak přátelé, já vás zdravím u dalšího dílu Kingdom Rushe. Já tady teď dumám nad tím, jak to udělat s těma hrdinama, protože na druhou stranu já jsem zvědavá i na tu druhou, ale zase bych chtěla jako vidět i ty nové skilly, takže já asi nejspíš budu pokračovat i s tím, co jsme ho měli. Ale ono stejně, já jsem koukala na ty, jak se tomu nadává, achievementy. A tam je, že jakoby jeden achievement je za to, když se mi podaří vyexpit úplně všechny hrdiny na poslední level, takže asi tak jako tak uvidíme všechny. No a co nám píšou teda v tomhle kole? Máme tady první vylepšení na čtvrtý level, asasiny z hrdinů, teda z rytířů budou asasiny, posledně. A nebo nějaký kušaři. Blood and Sand, hezké. Co je tohle? Aha. Legionáři. A nebo duch. Oh, musíme vyzkoušet. Tak, tady bych si udělala takový nějaký val. O, děkuji za další archív. Já normálně zase tak jako úplně extra ty archivmenty nezbírám, ale zase kdyby mě měl chybět jenom jeden, jako kvůli tomu, že jsem nově expila všechny hrdiny, to mě přišlo škoda, pojď já jsem na tebe zvědala. Hej, ten mluví úplně jak v tom. Ten mluví úplně jak v tom. V Settlerech jednech, tak. Ještě bychom si mohli, co nám to vůbec přiběhne. Všechno, co známe. Možná tyhle ještě. Pojďte, já to budu postupně tadyhle upravovat. Možná bychom si sem mohli dát i jednoho, nebo spíš až sem. No, co se mi to tady udělalo za harfu? Jo, to děláš ty? Takže si takhle kliknu na něco, co je v okolí, kdyby náhodou to něco bylo. Jsem blázen. Jo, hele, už vyvolává toho písečního džina. Ukaž, pojď taky. Když nevím, jestli si tě v té vřavě všimnem teda. Já už asi běžej tyhle ty. To jo, já se tady rozlížím po mapě, ono už je třetí kolo. Jak uteklo. Ale kam až jde? Já nikam. Já si říkám. To jsou oni, já to věděla, že to tady někde je. To je červ, no, pozdě. To je to, co jsem říkala, že jsem se to jsem trefila. To je to, jak jsem říkala, že se toho bojím. Tak to je přesně ono. Hele, pojď do vřavy. Musíš se expit. Jo, takhle on je začarovává do toho, on z nich dělá ty věci, jestli jsem si to dobře všimla teď. On je docela silný, to jo. Jo, to je docela dobrý, že je takhle začarovává. Tak, nová příšera. Terror z Dun. Takový pěkný červíci nám budou. Ty jsou, pokud vím, když jsou takhle zahrabaný, tak jsou imunní vůči střelám. Pojďte. Zase žába, to už jsem dělala. Kolik seš, máš 60 životů a za 2 až 6, no tak jako, je to taková menší zdržovačka jenom. Co pak jsme to zase vyhráli? Aha. Jin mi zabil 10 nepřátel, no pojďte.
To je hrozný tohle, kdyby ten člověk neměl co dělat jinýho. A to je docela šikovný, jak je pošle takhle dopředu, to se mi docela líbí. Já furt přemýšlím i nad tím, jako že když... že když vlastně budu mít tady to, řekněme, vyexpenýho nebo prostě tohle a pak se mi objeví nějaký nový... Nějaký ty nový hrdinové možný. Kašlem na to. Tak zase, jestli jako budou dostačující, když bude mít malý skill, jestli nahoru oni nepočítají s tím, že už bude jako šikovnější, jestli chápete, jako jak to myslím. Bo to čaruje on do těch šrap? Z toho džina tady nějaká celá úplně divoká. Aha. Včeličky nebo vosičky nám tady začnou lítat. No. A to je mi tady celkem nemilé, protože... Jak si... No, mám tady takhle tři jenom, no. Střílíš nahoru? Nahoru? Čirou? Co by se mi to šiklo? Jak jste na tom to? Ježíš marné, teď nemám čas honit tohle. Já jsem se chtěla kouknout, že nejsou imunní vůči ničemu, tak to bychom tam tady mohli dostřílet, je tady ten kouzelník. A nikdo jiný si jich nevšímá. Možná, že by se jich bývali všímali ty asasini, to já nevím teď. Ne. Mrchy, mršný. Aha, dobře, tak to se mi opravdu nepovedlo. Dobře. Úplně jsem nevychytala. Píseční archeři, tak to je vlastně to samé, jako jsme viděli v jedničce, akorát, že tady jsou teda... No, oni jsou zakuklený úplně stejně. No jde. Takže včeličky, hosičky jsem trošku neuhlídala. Oh. Dobře, koukneme se, co budou umět asasini teda. Pojď tam mezi ně, pojď. No, umřel, nevadí, on se probere. Jenom povrchové zranění. To džin se mi zatím drží a může mít dva dokonce pozor. Ne. Hrozné to tak. Stay frosty. Tak počkáme na 230 teda. Ano, to oni je pročarovávají do těch žab. A myslím, že asi zase umřeš, ale to se nedá nic dělat. Tady to má zase úplně jiný... Gosh. Tady to má zase úplně jiný dopad, když mi umře hrdina, protože... Vidíš, že jsem vlastně ztratila jenom jakoby jednu jednotku, která prostě trošku bojuje, nebo dost bojuje, ale tady už má nevýhodu, že se nemůže hnedka expit. Ty běž tady čověče, hele, ty proti ty letě nejsi úplně ideální. Tak co umíme tady? Umíme nakrát víc peněz. Umíme... Dodge change. Já zvýšit si nějaký atak a... Snake attack. No, budeme pozorovat. Jo, jsou nějaký úplně ultra skákací. Pojď sem radši. A zase vlastně sakra práce.
No, na to vám staré pes. No to si to měl teda úplně, ale... Počkej. No, tak pojďte teda, no, já to tady nějak zkusím. 160, kdybychom to dostříleli eventuálně. Já myslím, že ani nahoru nestřílej, ale teda. Nezdá se to teda rozhodně. Ale kde mám druhýho džina, oni mi ho zabili? Už se ani nevšim. Takhle. Tak ještě tyhle ty bych taky chtěla vidět. Střílej, střílej, kouzelníče. Zvládneš to? Já ti důvěřuju. Máš moji úplně největší důvěru, tak. Šest střel v rychlým procesu za sebou, 30 až 40. Aha, a eventuálně taky zvyšují ještě sílu těch, co jsou blízko těch věží. O 10% a zvyšují jim i to. Šanci jako na kritikou. Vy tady budete stát, nebo jako, jak to funguje? Šoukněte se, jestli... Sežere. On je fakt sežral. No tak aspoň, že je to takhle fér. Že to žere všechno. Jdeme si zkusit expit nejdřív tyhle ty celý plný. Ať se podíváme, co všecko umí. Stopade ještě. Ukaž se. 200 životů za 14. Ale docela, docela to kosej. A škorpionci mají jedovatý a tak. Tak si trošku přivyděláme ještě. 400 životů. Ty jsi byl zase mrtvej? To jsem se nevšiml, čeroč. Jo, a na tyhle ty teda bude nejlepší koukám. Kouzelnický útok. Jo, tak i džina mi ojeduješ, jo? Ty... Hajzlíku. Ještě zařval, ale už umřel mezi tím. Ano, jo, parád. To by bylo docela zákeřnější, kdyby mi ho sežral, že by mi zmizel ten náhrobek a už by se nemohl objevit znova. Ale vy mi nějak blbě stojíte. Vy si tady jako vůbec ničeho nevšímáte, to se mně vůbec nelíbí. Tak já chci ještě poslední stopajdu, ať se podívám na tohle. Tak, máme naplněnou věž. Ale vypadají docela slušně, takový jsou jako pěkně maskovaný do toho. Lucien, Vito a Rád. No, ještě chvilku se snaž. A možná, možná budeš mít čtvrtý level. Možná, že vám sem postavím ještě potom jednoho kouzelníka. Ale teď bych chtěla spíš tyhle zase ještě vidět. Jak z mě čurujou ty prachy, to je dobrý. Dobře, pro mě za mě.
Jo, zvyšuje i dosah těch ostatních věží, no to není vůbec špatný. Ty je dobře vybíraj. Ohoho, jste nám tady projeli, přátelé. Pojď sem. Už je ty nešel někam do tento, to je hrozný. Juj. To nám sem přišli docela velký potvory teda. No ale zase na druhou stranu. Tak. Ježíš, on umřel na jed. Jajs, no aspoň něco. Da, už to nestíháme. Tak, v téhle chvíli tady můžeme napojit, že to jsou ty vosy, co mi předtím uletěly. Tentokrát už jsem tady na ně trošičku víc připravená. Jejda, mané, no jo, no. Kula, nestíhám. A jedno teď hlídám vosy. Oni se mezi tím zase ještě tady objeví. Jinak hrdina teda stihnul udělat čtvrtý level. Aspoň, že tak, že i když jakoby začnete to samý kolo znova, tak ten hrdina se neresetuje v tom kole. Aspoň, že tak. Dobrý, tak vosy by byly už obstaraný. Tak ještě potom to další. Tu další vlnu, která mi tam potom nějak dělala problém. Jsou taky ty lenty. Takhle na dálku jsou asi vůbec nejlíp je ničit. Takže já si asi postavím nejlépe tohle. Ježi, mají za chvilku začnou chodit i ty štíři teda. Pravdě. Pojď pěkně mezi ně. Úžas, tak ten tam ten na ty šípy teda fakt nevydrží. Jsi zrali mi džina. Dobře teda. Šinak nedáte. Jen si dej, dobrou chuť. Víte co, stojíte tam, no to bude nejlepší. Ale... hrdina mi tam stát nemusel teda, no. Dobře teda, hold. Co, kolik jich tam stojí na tom jednom místě? Chlapče, chlapče. Ty radši pojď tady na ty vlky, hele. Ještě furt nejdou ani ty ryti, ty škorpioni. Jakém pak to bylo až v kole? Ještě to už ustřílej, tyhle ty. Krasomily, halo, tady nahoru střílej, to víte co, tak. Ty, kolik jich tam je, to je hrozný. Tak, to jste měli taky pěkně natěsno. Tak, vlastně by nám snad teďko neměli vadit. Když jsme ustřílili předtím, tak snad teď taky. Kolik stojí tenhle, ten 240, ještě furt nejdou.
No, dobrý. Jo, počkej, oni se tady pro... Haleme se, to je taky dobrý vědět, oni se dokonce jsou imunní i vůči... Tomu ohni. Dobrý, ale to chytáme, to je v pohodě. No a ještě by teda tohle bych si chtěla prohlídnout. Že počkáme na stovku. Ty pojď sem, tam umíráš jinak. 250, ještě kousek. Tak. Předveďte se. Hezky. Ježíš, co zase kde? A, víš, co jste skoro mrtvý. No, a taky mohl kousnout teda kousek potom. Tohle není moc pěkné tedy. No, na tohle by se mi teď teda hodil ten vohýnek. To je teda fakt. A jo, dobrý, my jsme to docela ostříleli. Tak, teď už jdou i škorpioni. Tak, na tyhle už bych tady tam měla být taky připravená. Pravděpodobně kouzelníky asi začneme vylepšovat až v příštím kole. Jak si sednu? Jo, takže by to fungovalo jako když lítá zrovna, nebo jak to funguje, ukáž? Nebo tam musí u toho stát, nebo jak je to? Jeden neví nikdy, jak je to míněno. Já si zase můžeš, veď? No jo. Už je to tak. Tak jo, tak dostavíme ještě si další. Asasiny teda. Je to dosti otravné tedy, opravdě. Ale tohle to je dobrý, jak to do nich pálej teda. Tak to máme 12. kolo, tak tentokrát už to uhlídám na ty tři hosky. To se mi líbí tohle. To si postavím ještě tady nahoře. Jo, ale hele, a ona i změnila cíl, to bylo dobrý, ona jednoho dostřelila a když to měla spuštěný, tak to prostě zašla pálit do dalšího. To nebylo vůbec špatný. Kde mám zase toho džina? Jak to, že chcíp? Vybordel. No, ještě počkáme, kdyby náhodou bylo nejhůř. Tak. Tady se na vás takhle pěkně připravíme. No, on stejně zase umře asi na hnojet. Pokud možno zdržujte ty štíry tady co nejvíc u toho kouzelníka. Co zase, kde, tady. Tak. Teď můžete mít plný ten, to si myslím, že neustojíte. Zavolali jsme 10 vln. Předčasně. Včeličky myslím si, že nemají absolutně šanci.
Jo, ty to super vymetou, jako, ty jsou hodně dobrý. Ty vole, tak ty jsou jako opravdu hodně dobrý. Ještě by mě zajímalo tohle, to jsem tam nějak úplně si nevšimla, když to používá, jak to vypadá. Mohli bychom ještě trošku přivydělat. Tohle asi sežere furt, co? Dobrý. Tohle to teďko nakrpíme. Pojď sem, pokud možno. Tak. Tohle ustřílíme, to už nás nějak ne tento. Nebeře. Tak. Už je zase mrtvej. Tak štíři se nám tadyhle probojovali skrz věžičku. Nicméně vaheň se nám za chvilku... Tak sem pojďte v tom případě. Co kravas tady jde? Herdek, chvilek. Vojínek bych potřebovala. Akuto. Ale opravdu akuto. Stavte ho. No ne, on tam prostě dojde, ty, s 50 životama. No. Dobře, no budem dělat, že jsme to nevěděli, stejně mám 3 hvězdičky. No. Už to zase začíná nabírat na obrátkách teda. Co se týká obtížnosti tedy. Tak, už jsem odemknul dokonce i nějaký pirát. O něj teda jako jsem vůbec nemám zájem. Já nejdřív budu si teda... Nebo zkusíme tuhle tu ještě taky. Počkej, to jsou jeho. On si je vybojoval teď sám pro sebe. Takhle, aha, oni, když se odemknou nově, tak mají body pro ně extra, ale potom si už musí sami sobě vydělat. Tak to funguje. Tak ti zvýšíme životy teda, že se umíral, až to hezky nebylo. Zvýšíme ti damage a to je všechno, to uděláme. No. Toto kolo, a to je to kolo, kde jsem umírala, výborně, tak to jsme se tam dostali rychle. Dobrý, tak jo, takže to v tuhle tu chvíli ještě můžeme udělat v tom případě toto. Asi bychom si mohli zvýšit. Tak. Taky tyhle ty používám hodně. No a dáme si to takhle. Tak. A v tuhle chvíli je to všechno. No tak to příště bude asi teda dostala makačka. Takže zatím díky, čau.